Vítejte u návodu k instalaci Cloud Backup. Cloud Backup slouží k zálohování jakéhokoliv zařízení, například vašeho laptopu, který si vezmete sebou na dovolenou. Vaše data se budou bezpečně zálohovat na úložiště ve Forpsy Cloud. Aktuálně probíhá letní akce na tarify 250, 500 a 1000 GB. Pro zálohování malého objemu dat, například jen konfiguračních souborů, stačí i tarif Pay as you go, kde se platí za každých využitých 10 GB. Pro používání Cloud Backup je potřeba mít založen účet u Forpsy Cloud. Ten si snadno zřídíme kliknutím na Založit účet. V momentě, kdy máme Cloud účet založený, stačí se do něj přihlásit. Na přihlašovací stránce do Forpsy Cloud vyplníme náš login a heslo, opíšeme ověřovací kód a klepneme na Přihlásit. Po přihlášení do účtu klepneme na záložku Cloud Backup. Nový backup účet si založíme klepnutím na Přidat nový účet. Zadáme libovolný název účtu. Dále pak zvolíme bezpečné heslo, které si dobře zapamatujeme. Budeme jej potřebovat pro přístup k zálohovacímu účtu. Dále si vybereme, do kterého z Forpsy datacenter budeme svoje data zálohovat. Nyní si vybereme tarifní balíček, který lze později snadno změnit. Na závěr potvrdíme klepnutím na Vytvořit účet a odsouhlasíme vytvoření účtu. Před instalací samotného zálohovacího agenta si nejprve otevřeme nový panel s přístupem k samotnému zálohovacímu prostředí. To uděláme klepnutím na Přihlásit se. Hned se vrátíme zpátky na předchozí panel a klepneme na Download agent. Podle operačního systému, ve kterém pracujeme, si stáhneme příslušného klienta. My pracujeme ve Windows 7 64-bit a podle toho také volíme klienta. Jakmile se klient stáhne, přistoupíme k jeho instalaci. Odsouhlasíme bezpečnostní upozornění, ponecháme angličtinu, počkáme, dokud neproběhne automatická příprava k instalaci. Nyní klepneme na Next, v dalším kroku zase na Next, odsouhlasíme licenční ujednání a klepneme na Next. Pokud nechceme nic měnit, ponecháme typickou instalaci. Do formuláře v dalším kroku je potřeba překopírovat údaje, které máme na stránce Forpsy Cloud Control panelu. Smažeme network adres a přepneme se do zprávy backup účtu. Skopírujeme adresu z řádku, kde je napsáno evault URL. Adresu vložíme do prvního řádku formuláře. Druhý řádek ponecháme beze změny. A do třetího skopírujeme celé jméno našeho backup účtu. Do čtvrtého řádku vyplníme heslo, které jsme si zvolili při zakládání backup účtu. Klepneme na Next. Klepneme na Install a necháme aplikaci nainstalovat potřebné soubory. V dalším formuláři smažeme obě uvedené adresy a překopírujeme tam adresy z kontrol panelu. Do prvního řádku skopírujeme adresu z řádku evault URL. Do druhého řádku skopírujeme adresu z řádku Web Central Control URL. Klepneme na Next, klepneme na Finish. Tím jsme si do počítače nainstalovali program potřebný pro samotné zálohování a postoupíme k jeho konfiguraci. Skopírujeme si celé jméno našeho účtu a přesuneme se do panelu s přihlašovacím oknem do zálohování. Do username vložíme jméno našeho účtu a do password napíšeme heslo do našeho účtu.
Klepneme na zelené tlačítko Sign in, čímž se přihlásíme do samotného zálohovacího programu. Otevře se nám přehled všech možností. Nás zajímá položka Total Computers, na kterou klepneme. Klepneme na počítač, který se nám zde jako jediný nabízí, což je ten, na kterém pracujeme. Klepneme na Auto Configure. Tato funkce nastaví vše potřebné a zajistí spojení zálohovací aplikace s právě nainstalovaným zálohovacím agentem. Pokud jsme dělali vše správně, tak celá konfigurace proběhne bez problémů a náš počítač bude nakonfigurován. Následně se aktivuje tlačítko Go to Agent, na které klepneme. Zde už máme přístup k jednotlivým zálohovacím úlohám. To, jak je nastavit, si ukážeme v dalším videu.